Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. Muž z Koloráda byl odsouzen minulý týden k 11 letům vězení za svoji roli moderátora na tržišti Alphabay. Portál Alphabay poskytoval možnost prodejcům a kupujícím obchodovat s nelegálním zbožím, jako jsou například čísla kreditních karet, odcizené údaje o totožnosti, zbraně, drogy a další. Fungování toho tržiště bylo přerušeno už v roce 2017 a v tu chvíli to bylo nejoblíbenější tržiště na Darkwebu s skoro 400 tisíci uživateli. Alphabay fungoval už od prosince roku 2014. Muž, o kterém se věřilo, že to tržiště řídí, Alexander Kazes, byl zatčen v Tajsku v roce 2017 a následně byl nalezen mrtvý ve své vězeňské cele poté, co dal údajně souhlas k vydání do Spojených států. V roce 2018 byl Ronald L. Wheeler, třetí, který pracoval jako specialista pro styk veřejností v AlphaBay, odsouzen k třem letům a deseti měsícům vězení. No a Ministerstvo spravedlnosti minulý týden oznámilo, že 26-letý Brian Conor Harrell, původem z Aurory v Kolorádu, který byl moderátorem AlphaBay a byl odpovědný hlavně za urovnávání sporů mezi prodejci a kupujícími, dostal trest 11 let odnětí svobody. Podle amerického ministerstva spravedlnosti vyšetřování tržiště AlphaBay a jeho bývalých správců stále není u konce a pokračuje dál. Ono se není ani čemu divit. Za ta tři léta své existence údajně zprostředkovalo tohle tržiště obchody v celkové hodnotě přes 1 miliardu amerických dolarů. Trošičku méně úspěšní, ale přesto rozhodně úspěšní, jsou autoři škodlivého kódu nazvaného výzkumníky ze společnosti Asset kryptocebule. Kryptocibule je principiálně nástroj zaměřený na kradení a těžení kryptoměn, jak jeho název napovídá. Funguje tak jako spousta jiných podobných malvérů, čili po infekci nějakého koncového zařízení se nejprve nainstaluje nástroj pro kryptoměny na tom daném stroji a vedle toho se pokouší kryptocibule měnit všechny adresy kryptoměnových peněženek, s kterými uživatel pracuje, tak aby v momentě, kdy uživatel kopíruje adresu kryptoměnové peněženky, na kterou chce poslat nějaké finance, byla tahle adresa v paměti počítače nahrazena za adresu kryptoměnové peněženky, která patří útočníkům. Čili oběť potom posílá prostředky místo zamýšlenému adresátovi na účet nebo kdo kryptoměnové peněženky útočníků. To by nebylo nic až tak zajímavého, ale jak se vyjádřil ESET, vypadá to, že tenhle malware poměrně silně cílí na uživatele z České a Slovenské republiky. Jednak se snaží identifikovat některé domácí antimalvérové programy, konkrétně Avast, AVG a samotný ESET. V momentě, kdy je detekuje instalované na koncovém zařízení, nenainstaluje se plně, nespustí se ta jeho těžící část pro kryptoměny. Vedle toho je tenhle ten šířený zejména s pomocí škodlivých torrentů distribuovaných prostřednictvím portálu Uložto. Ty torenty se tváří tak, že umožňují Stáhnout nějaký nelegální nebo kreknutý software, nicméně ve skutečnosti si s tímhletím torrentem nebo prostřednictvím takového torentu uživatel do počítače stáhne tenhle malware. Co je zajímavé, výzkumníci z ESETu detekovali první verzi tohohle malvéru už v roce 2018, aktuálně identifikovali jeho 58. verzi. Je to relativně sofistikovaný kus malvéru a díky tomu cílení na Českou a Slovenskou republiku pro nás poměrně zajímavý. Konec konců malvéru zajímavého nejenom pro nás, ale pro celý svět, bylo v poslední době poměrně hodně a některý z nich se podařilo konečně odstranit i z Google App Store. Víc je to tak, jedná se teda o malware, který je s námi už nějakou dobu a Google s ním bojuje prakticky už několik let. Jedná se o malware Joker. V obchodě Google Play bylo odhaleno šest dalších aplikací, které měly dohromady 200 000 stažení, které obsahovaly právě tento malware. Malware Joker předstírá, že je legitimní aplikací v Google Play Store, ale po instalaci se snaží provést různé podvody s fakturací. A to buď zasláním SMS práv na nějaké číslo s prémiovou sazbou, nebo pomocí účtu oběti provádí opakované nákupy pomocí VAP fakturace. Co je na tom malvéru opravdu nebezpečné je to, že tyto akce probíhají všechny na pozadí a nevyžadují žádnou akci od uživatele samotného. Což znamená, že uživatel často ani nezjistí, že byl podveden, dokud nedostane nějaký měsíční účet nebo vyučtování za telefon, který je potom plný Neznámých poplatků. Google od roku 2017 z obchodu Google Play Store odstranil už přes 1700 aplikací obsahující právě malware Joker. Ale ten se stále znovu a znovu objevuje, a to dokonce i v tomto roce. Jména těch šesti aplikací, které tentokrát byly odstraněny, jsou Safety Uplock, Convenience Scanner 2, message, texting and SMS, emoji wallpaper, separate doc scanner a fingerprint game box. Google sice tyto aplikace už z Google Play Store odstranil, každopádně na zařízení uživatelů, kteří si je už dříve stáhli, stále zůstávají. Proto doporučujeme zkontrolovat, zda náhodou nejste vlastníkem jedné z těchto aplikací. Skupina za tímto malvérem je nejspíše stále aktivní a tak se i v budoucnu bude snažit uživatele nalákat ke stažení svých aplikací s malvérem Joker. Věnujte tedy při stahování aplikací na Google Play Store zvýšenou pozornost. A rozhodně není doporučené spolehat se pouze na recenze, protože falšování recenzí je jedna z technik, kterou útočníci právě používají k přimění uživatelů ke stáhnutí těch aplikací. Tak jako obvykle, i dnes se s vámi rozloučíme zmínkou o jedné ze zranitelností publikovaných v tom uplynulém týdnu. Za zmínku totiž určitě stojí kritická zranitelnost v komunikátoru Jabro od firmy Cisco. Pokud tenhle nástroj používáte, určitě je na místě, co nejdříve provést jeho update, jeho záplatování, protože v minulém týdnu byla publikovaná velmi kritická zranitelnost, která se tohohle systému týká. Jedná se o jednu ze čtyř zranitelností nalezených výzkumníky ze společnosti Watch.com. Ty čtyři zranitelnosti měly různou závažnost a nejzávažnější je právě zranitelnost CVE 2020-3495. Je to Remote Code Execution s pomocí protokolu XMPP, což je protokol, v rámci kterého Jabber a mnoho jiných komunikačních platform předává ty textové zprávy mezi jednotlivými uživateli čem tahle zranitelnost spočívá? Je to v podstatě chyba v parseru nebo chyba při parsování zpráv přijatých tím komunikátorem. V momentě, kdy neautentizovaný, ve většině případů libovolný útočník dokáže poslat buď do skupinového četu nebo konkrétnímu příjemci zprávu, která je speciálně formátovaná, tak zpráva v tom formátu XMPP může obsahovat mimo jiné i k cross-site scripting, čili injektovaný JavaScript kód, který ten parser na straně koncového klientu nedokáže správným způsobem filtrovat. Vzhledem k tomu, že Jabr podporuje mimo jiné i posílání souborů mezi jednotlivými uživateli platformy, může hypotetický útočník zaslat své oběti libovolný spustitelný soubor a pomocí tohohle cross-site scriptingu jej na straně uživatele automaticky přijmout a rovnou spustit. V důsledku toho má libovolný externí neautentizovaný útočník schopnost zaslat libovolnému uživateli se zranitelným Jabrem jakýkoliv soubor a spustit ho na jeho systému. Čili je to opravdu velmi kritická. Zranitelnost neexistuje jediný workaround, který by byl v podstatě použitelný, čili jedinou cestou, jak se vyhnout téhle zranitelnosti, je pečovat. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se s vámi uvidíme nebo uslyšíme i příště. Naslyšenou.